Ostrožka, Ostrožka, mediálně se vyšetřuje 28. října, jede tady po 126 od Kutné hory na Slavošov. U Slavošova máme taky nějaký karambol v tuto chvíli, počítejte s ním. Víte, budete, dejte vědět ostatním býťákům. Volejte 32, 33, 34. S Vítem na tam. Tuto sobotu od 11 hodin se v krásném zámeckém parku v Roztokách u Prahy koná druhý ročník Roztokova. Ale to v píči. Učený dětem i dospělým. Čekají vás šermířské souboje, dobové tance, akrobati a šašci, draví ptáci, divadlo, starodávná hudba a spousta stánků. Roztoklání v Roztokách u Prahy tuto sobotu od 11 hodin. Pohodář, prosím. Ahoj Karle, tady Hroutil, Láďa Hroutil. Ahoj, co tak? Ta moje účetní, to je peklo. Přestaň se hroutit kvůli účetní. Zkus nové účetní oddělení Tryn. Vyříděj za tebe všechno. Faktury, daně, DPAčko, kontrolní. Hele, je to online, bez papíru. Celá armáda účetních a daňových poradců za tebe uběhne i úřady. Ale to bude stát Mailand. Právě že vůbec ne, ještě ušetříš. Je jedno, v čem podnikáš. Ty vyšetří čas, peníze a v tvým případě hodně peníze. Mrkni na Trivy.cz. Trivy.cz, vaše nové účetní oddělení. Trivy.cz. Existuje mnoho špičkových technologií Audi, ale pouze jedna ho definuje. Legendární pohon všech čtyř kol Quattro. Nyní jako bonus k novému vozu. Rodinné SUV Audi Q5 s pohonem Quattro získáte za cenu předokolky 897 900 korun bez DPH. Již 40 let jsme Quattro. Kontaktujte ještě dnes Porsche Praha Smíchov. Porsche.smíchov.cz Audi. Náskok díky technice. Podnikání, to je neustále hlídání účetnictví, zaměstnanců, času, pracovních cest, termínů, efektivity, předpisů, odpisů, norm, zákonů. Jednu věc už ale naštěstí hlídat nemusíte. Svou spotřebu dat. S tarifem s neomezenými daty od T-Mobile budete stále online. A to kdykoliv a odkudkoliv. Více na T-Mobile.cz. Každý týden byle ušetříte. Už 30 let na vás čekají super ceny. Právě teď například. To píče, to bude pětkou skurvenou, ty vole. Za 49,90. M-ko ovesná kaše za 32,90. A Jack Daniels jen za 459,90. Byla. A což takhle knihu z Arka? Opravdu jsem v koupelně viděla výšku. Eda, moje dvojče, ji viděl ale taky. A pak i tu díru, kterou jsme se dostali zpátky do roku 1968. Je nám sice 13, ale dobře víme, co znamenají ty tanky dumící po ulicích. Musíme najít Pepe. Ta bydlí pořád na stejné adrese. A třeba se nám pak podaří zastavit invazi. Více v prvním románu Petry Vůlové pro děti a mládež Liščí oči. Knihu najdete na kosmas.cz. G-Car. Prodej zánovních vozidel. Jedinečný systém financování. Perfektní servis. Již 12 let na trhu. G-Car. G-Car. Řekněte nám vaši představu o novém voze a společně najdeme nejlepší možné řešení. S námi na lepší vůz prostě máte. G-Car. Navštivte nás na Včelné u Českých Budějovic nebo na www.g-car.cz. www.g-car.cz. Projevte se s pomocí oblečení z Modivo. Shopping weekend na Modivo.cz. Moda, na kterou jste čekali. Nyní se slevou do minus 30%. Možnost doručení zdarma a až 100 dní na bezplatné vrácení. Modivo. Vaše volba. Jedno místo. Zastavte se. Vydechněte. A užijte si relaxaci v nově otevřeném saunovém světě Infinite Sen v Senohrabech u Prahy. Čeká na vás několik druhů venkovních saun uprostřed podzimní přírody Ladova kraje. Infinite Sen. Jen 15 minut od Prahy. www.infinite.cz. Představ si tu radost. Jsi v ovocném sadu a právě se zakusuješ do krásného červeného jablka z nové sklizně. To je úžasně křupavé, sladké, šťavnaté a tak dobré. A teď si představ, že takového skvělého českého ovoce máme plný košík. Košík.cz, košík plný radosti. Aktuálně s Autojarov a Autojarovkou Radice. Chcete prodat váš vůz